Čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska, jak vidíte, tak jsem úplně někde jinde. Napovím, dneska nejsem v kuchyni, ale jsem v obýváku. Jak mám vlastně svůj PC stůl, tak jsem to prostě vyměnil, trochu jsem to dal dál a jsem tady u stěny. A myslím si, že ty videa budou vypadat úplně jinak, budou určitě vypadat líp. A dneska vás vítám ve videu, kde budu recenzovat vlastně kvalitu Albert Quality, respektive jejich jídel, a to je omáčka rajská z Kolínky. A doufám, že nebude špatná, osobně jsem ji ještě asi neměl a doufám, že bude teda dobrá. A asi jdem teda do toho. Já teda ukážu jídlo. Samozřejmě budou tam i jak jste zvyklí fotky, takže... Tak jdeme to teda ochutnat. Jako vzhledově to nevypadá vůbec špatně, jak jste viděli. Maso je celkem slušný, velký. Osobně bych ho ochutnal jako dřív. Ale... Jako není to špatný to maso. Ochutnám ty těstoviny a omáčku. Jako není to hrozný, ale jde tam cítit taková ta umělá chuť, jako vlastně, co znáte, prostě je taková ta chuť jako prostě tady těch balených jídel, jo, je to takový, ještě jakože ochutnám, zkusím propláchnout ústa. Ochutnám ještě jednou, ale řekl bych jako není to hrozný, jo? Třeba znáte to, dojdete dom, jste úplně unavení a máte to třeba v lednici, nebo jste si to koupili prostě po cestě a sníte to. Jako rozhodně si nepochutnáte, ale jako není to špatný. Osobně si myslím, že je to takové průměrné, lehký nadprůměr, čekal jsem to teda dost horší, myslel jsem, že tam bude třeba nějaká chemická chuť a jako a třeba například to maso není jako vůbec špatný. Teda jako to mě potěšili, že není tvrdý, příjemně se krájí. I ta chuť masa je celkem skvělá, jako rozhodně si myslím, že to jako není vůbec špatné. Ale pořád tam taková jako chemická příchuť, prostě je to takový, něco tam prostě je. Prostě když si to uděláte doma, tak to chutná o trošku jinak. Ale jako na to, že je to prostě udělané někde ve fabrice, tak si myslím, že jako není to špatný. Rozhodně říkám, když prostě dojdete domů a máte to doma, tak jako úplně si nepochutnáte, nebude to úplně prostě. Ale jako rozhodně to není teda špatný. Zas tak bych to jako nekritizoval. A mě to maso mě teda potěšilo, si myslím, že to bude nějaká nízká kvalita, nebo je to tak dobrý. Ale to maso není vůbec špatný. Jinak teda to jídlo, jak je tady na obrázku, tak je rozdělené. Ty těstoviny jsou rozdělené, i to maso. Respektive omáčka, v tom je maso. A vedle jsou těstoviny. Ale já jsem to samozřejmě smíchal, když jsem to teda jak už je vařil. Takže takhle to teoreticky může i jako vypadat. Což je teda super, většinou je to vždycky do sebe. Jako mi to teda osobně nevadí, ale některým lidem to teda vadí. A ještě bych teda se podíval na to složení. Složení teda vůbec není špatný, je to 90% hovězí maso a vlastně 90% maso je v tom teda pitná voda, takže to bude trochu jako, nechci říct úplně napíchaný vodou, ale je to trošku o to, je to trochu ošulený, ale jako to se dá čekat, jo, stojí to kolik, 70 korun, jo, takže jako za tu cenu nikdy nebude nějaký high-end a jako... Není to špatný, Ečka tady nevidím tady žádné zvýrazňovače chutě, ani žádný Ečko dokonce, rozhodně tam není E621 glutamát. Jako je to celkem plnohodnotné jídlo, jo, sacharidů tam je celkem málo, je to vlastně na 100 gramů, to jídlo je 400 gramové, takže to nasytí mě, takže jako dobrý. Má to 2000 kJ, což si myslím, že na oběd tak akorát. A jako já si myslím, že
Za mě bych to hodnotil tak, nevím. Jako z hotovek si myslím, že je to dobrý. Jako z hotovek, z hlediska hotovek bych to hodil tak na 80%, jo. Ale jako z hlediska jako normální domácích jídel bych to dal tak na 50-60. Jako bylo to dobrý. Musím uznat, bylo to dobrý, nebylo to špatný. A já to tady teda dojíst a věřím, že se vám tenhle ten, jak to říct, tenhle ten typ videa určitě bude líbit. A příště to bude asi teda příště to bude asi zase v kuchyni, protože, jak to říct, mamka to moc nemá ráda, když tady s ním vším možným stěhuju, předělávám a prostě nejde to, abych se prostě u nedělního oběda sebral a šel si tady něco natáčet, jo. Takže tohle bude teda bohužel jednou za čas, ale doufám, že se vám ten typ videa líbil. Budu se muset s váma rozloučit, určitě dávejte lajky, odebírejte a určitě tady nahoře bude karta, jestli se vám tenhle ten typ videa líbil a čau.